Dneska nás čeká třetí epizoda šesté série Čaroděj Ariola tedy poslední epizoda této série. Zatím jsme se dozvěděli, že Icemigon je zapomenutý král, že už má obrovskou moc, božskou moc, a aby zachránil město Queltar a celé sedmé království, tak musel vynaložit veškerou energii, svoji sílu a schopnosti k tomu, aby to dokázal, a potom byl společně s Arim zajatý. Ale podařilo se Arimu nechat utéct aspoň Lisbeth s tím, že věří, že si s tím nějak poradí. To je docela samozřejmě prekérní situace, protože je taková, že vlastně není na Arim, ale je na Lisbeth a Lisbeth si s tím teďka musí nějak poradit. Odešla portálem nevíme kam, někam na zelenou louku, ale moc o tom nevíme, moc netušíme. Takže nás dneska čeká zjistit, co a jak a jak si s tím dokáže Lisbeth poradit. Zároveň, než se do toho vrhneme, tak jenom chci říct, že jsem poslouchal předchozí dvě nahrávky, když jsem je připravoval, tady jsem na YouTube a tenhle mikrofon s tím programem, který k němu je ideálně určený, má neskutečně dobrý zvuk. Co říkáte? Napište mi do komentářů potom třeba někdy, když se na to vzpomenete, jak se vám zvuk líbí, protože mě samozřejmě zajímá, kde posloucháte, na čem posloucháte, jestli máte sluchátka nebo nějaký repráček nebo z počítače, nebo si to pustíte někam na projektoru, na televizi, nevím. Takže určitě mi řekněte, jak se vám ten zvuk líbí, protože pokud se vám líbí, tak všechny ostatní knihy udělám přesně v tomhle nastavení, protože nic lepšího podle mě jsme tady zatím ještě neměli. Tak pojďme na to. Naše třetí epizoda této šesté série se jmenuje Větší než oni. Lizbet stála na měkké, čerstvé trávě. Před sebou viděla les, u kterého stál krásný dům kartáře a glis, kde společně vychovávali za pomocí nemusiné svou dceru Vidoru. Rozběhla se rovnou dovnitř. Jste tu? Volala už z dálky. Glis, mnemosiné! Ve dveřích se hned ukázala vážně se tvářící žena s bílými vlasy. Šla Lisbet naproti. Co se děje? Ptala se jí, když viděla, jak je schvácená a viditelně ve velkém stresu. Kde je kdy? Kde je Glis? Ptala se Lisbeth. Musíte to slyšet obě dvě. Jsou s Vidorou tady vevnitř. Ukázala mnemosiné, kterou Lisbeth i hned následovala do domu. Kde jenom začít? Zaupěla Lisbeth popadající dech. Byli jsme v sedmém království, tam, kde je kartář nebo Aismigon, nebo jak mu říkat, následníkem trůnu. Vlastně ji jediný, kdo žije, takže je král. No, to je jedno. Ten svět je těsně před zničením, protože se mu chtějí mstít všichni, které Kalido zničil a zároveň jejich chtějí získat ti, kdo by jinak z bohy království nemohli vyhrát. Migon dostal nějaký orb a díky němu dokázal ochránit celé království a celé město a zničil ty útočníky. Jenomže potom ho zajali a Aryho, protože nemůže čarovat taky. Stihli sotva, stihl sotva udlat portál, abych se ztratila sem za vámi. Potom se zhroutila do pohovky a stěžka dýchala. Kdo je zajal? Jak se jí jmenoval? Zajímalo mnemosiné. mosiné. řekla Lisbeth. Takový vysoký, černovlasý, statný chlap. Teď to tam celé vede. On skutečně žije, hlesla mnemosiné. Glys mezi tím skoro nedýchala a snažila se sušit slzy stékající po tvářích a, doplňující a dopadající na vidoru, kterou držela v náručí. Musíme je osvobodit, řekla Lisbeth vážně. Mekvipos je chce oba zneužít pro obranu a kde co všechno. Je mi jasné, že je bude vydírat a tak. ne. umí lidi z tohoto světa portály? Uměli je vždy bohové a občas někdo vyvolený, odpověděla jako omámená. Glis, ty se seber, musíš být silná, přivedeme go na svět, otočila se na Lizbet na plačící ženu. Jak to chceš udělat? Ptala se nemocinné zamyšleně. Ty to tam znáš, řekla Lisbeth. Ari nám určitě někde nechal portál, abychom se tam mohli vrátit a vysvobodit je. Mekvipos je dobrý muž, dobrý vůdce. Určitě jim neublíží, nemusíme tolik spěchat. Namítla mnemosiné rozhodně. Tak pojď se mnou a domluv to s ním, navrhla Lisbet. Třeba je to celé jenom nějaké nedorozumění. Přitom se však dívala na Glis. Tak moc si přála mít schopnost jí v myšlenkách slov říct, že McVipos je babilec a zrádce, samozvaný panovník a rozhodně to není žádné nedorozumění. Musela však dělat, co nejlepší v té rychlosti dokázala. Lisbet, raději se uklidníme. Zastavila jim nemociné. Klys je z toho unavená. Přinesla si sem hrozně zmatku a negativní energie. Teď jsem tam byla a viděla jsem, co jiný člověk ze země neviděl, řekla na svoji obhajobu. Ty útočící lodě, které Icemigon zničil, byly obrovské, jako ty hory, co odtud vidíme. Nepředstavitelné. Já vím, řekla konejší věm Umí to vypadat hrozivě a katastroficky. Jsi prostě v šoku. Později to vyřešíme. Teď si dej trochu bezinkové limonády a koláč na obalení nervů. Všechno dobře dopadne. Glis Promiň, řekla Lisbeth při pohledu na plačící matku krásné malé holčičky. Brzy se to vyjasní, jak říkám, nemozine. Potom se opřela o gauč a zírala do stropu. Glis, což velmi intenzivně vnímala, se postupně uklidnila. Mnemosiné odvedla řeč někam jinam a vše se zdálo být pro tu chvíli v pořádku. Jenom Lisbeth věděla, že není moc času a že Icemigon nutně potřebuje pomoc. Mnemosiné po chvíli odešla ven pro bylinky a nějakou zeleninu na dobrou hutnou volévku. Lisbeth pozorovala její odchod. Viděla na ní, že je zasněná a o něčem intenzivně přemýšlí. Bylo jasné, že v tom hraje roli ten McVipos. Už při první zmínce od Ariho se na něj hned ptala. Glis, řekla tiše a vážně Lisbeth. Co? Sotva hekla. Icemigon mi dal tuhle kartu, řekla a zalovila v kapsách. Mám ti ji předat. Nakonec si našla v náprsní kapse, kam se bez poškození vešla. Podala ji glis, aniž by se podívala, co na ní je. Kartářová partnerka ji přijala opět se slzami v očích. Lisbeth si uvědomila, jak je glis křehká, že je v podstatě uzlíček nervů a vůbec necítí pevnou půdu pod nohama. Když glis na kartu pohlédla, v její tváři se odehrálo něco nečekaného. Ze Zeširoka otevřela oči. Zhluboka se nadechla a její oči dostaly výraz někoho, kdo má tak velkou míru odhodlání, že žádná překážka nebude dost velká. Co tam je? Ptala se Lisbet, aby udržela kontakt. Je to karta marionety, řekla tiše Gliss. Tancuje podle přání druhých a neví, kdo sama je, protože to nikdy nezažila. Aha... Hlesla Lisbeth, která vůbec netušila, jak si tento vzkaz od Icemigo pro Gliss má vyložit. Podej mi tu tašku, co máš vedle sebe, řekla Glis. Když ji od Lisbeth přijala, pohlédla rychle dovnitř. Chvíli se v ní přehrabovala, ale spíš vypadala, že něco počítá a kontroluje, než že by něco hledala. Jaké je tam počasí? Zeptala se při roztržité kontrole věcí Glis. Odhaduju tak 23 stupňů. Občas trochu fouká, ale ne moc studený vítr odpověděla Lisbeth, které došlo, k čemu se Glis chystá. Kde je nějaký portál, který nás tam zavede? Zeptala se matka, chystajíc i svou dceru na cestu. No musíme ho najít, řekla Lisbeth, když okamžitě vyskočila na nohy. Ari by ho dal někam, kde jej najdu já nebo ty. si ne, nevěří. Už vím, řekla Glis, jdeme. S dcerou v náručí a taškou s věcmi pro dítě na zádech prošla celým hlavním prostorem domu, a zamířila ke dveřím v rohu místnosti. Za nimi byla absolutní tma, přestože tady nebylo protože tady nebylo žádné okno. Jenom v rohu vší té tmy bylo vidět někde v dálce světlo. Připomínalo lampu na konci chodby, která určitě nebyla v tomto světě. Minule se ho zachránila úplně stejně, řekla Glis vážně. Zcela bez očekávání a bez jakékoliv moci jsem se vrhla do víru událostí. V tom rázným krokem zamířila přímo k portálu. Lisbeth ihned hned následovala poté, co za sebou zavřela dveře. Svět okolo nich byl chvíli matný a temný. Vidora klidně koukala z náručí matky. Vypadala, že si prohlíží svět, kde to moc dobře zná. Lisbeth se nabídla, že vezme tašku s dětskými věcmi. Dám si malou donosítka, řekla Glis. Je to něco jako batoh na dítě, takže ji mám pořád u sebe a budu mít volné ruce. Musím hádat, proč si nechtěla vidoru z nemociné. Proč si nechtěla nechat vidoru z nemociné, nebo je mi to jasné a nemusíme o tom mluvit? Zeptala se Lisbeth vážně. Nemusím být čarodějka ani bohyně, aby mi bylo jasné, že ten McVipos je pro ní důležitý. Řekla Glis jemně. Od chvíle, co se o něm Ari zmínil, nemluví o ničem jiném. Je to nějaký její dávný obdivovatel. Víc jsem z toho nepochopila. Mluvila o něm jako o někom svatém a úžasném a potom přijdeš ty s tím, že to tak není. Nevěřím, že hned nevěřím, že hned otočí a někoho, o kom sní stovky let, nechá plavat pro holku s dítětem. A co uděláme teď? Zeptala se Lisbeth, když vyšli na světlo ulice a pochopili, že jsou přibližně uprostřed struktury města. Hradby byly daleko od nich a hlavní část města s královskou síní se rozkládaly dost vysoko nad nimi. Jestli tam půjdou pěšky, nějakou chvíli to potrvá. Navíc neznají cestu a už vůbec neví, co budou dělat, až tam přijdou. A ještě k tomu s malým dítětem. Glis se klidnou videorou dala do nosítka. Tašku si u sebe nechala Lisbet a vůbec o tom nehodlala vést další diskuzi. To je takhle hodná pořád? Ptala se, když sledovala, jak se Vidora usmívá na svět okolo sebe a téměř nevydá hlásku. Ne, řekla Gliss. Takhle klidná ještě nikdy nebyla. Asi je jí dobře, že je ve světě, ze kterého její jméno pochází. A co, že ty nemáš šok, jak to tady vypadá? Ptala se Lisbeth. Naše Eiffelovka je oproti tomu všemu nepatrná hračka někde tam dole. To by v jednom vyvolalo děs. Jedním ze způsobů, jak jsme s mužem trávili čas, bylo, že jsme díky kartám chodili různými světy, odpověděla Glis. Podobných věcí jsem viděla už hodně. A vlastně jsem tady stála naživo, takže tohle je pro mě jako jít do kina. Poprvé tě překvapí, jak velké to je a potom už víš, co máš čekat. Teď bychom se měli ztratit z dohledu, řekla Lisbeth, která si všimla, že po městě se pohybují muži se zbraněmi. Naší jedinou výhodou je, že o nás nikdo neví. Dobrý nápad, řekla Glis a následovala Lisbeth do nenápadné boční uličky, mířící k jedné z vyšších budov, ze které vedl most blíže ke korunnímu sálu. Lisbeth sama v sobě zapochybovala, zda to byl dobrý nápad. Skoro oslovila Glis, aby se vrátili. Zde zpět do portálu s tím, že jsem nemusí možná ničeho nevšimla a vyřeší to nějak jinak. Začínala z celé akce mít špatný pocit navzdory tomu, že Glis mířila neohroženě kupředu a Vidora se usmívala a velkýma očima si prohlížela svět sedmého království. Počkej, stůj! Hlesla Lisbeth, když nahlédla na ulici, kterou museli přejít, aby mohli vystoup, vystoupit do budovy naproti a s ní mostem do vyšších pater města. Je tam hlídka, každého kontrolují. Ale proč? Nechápala Glis. Oba naše muže mají, tak co asi chtějí? Nejspíš mě, odvětila Lisbeth. Prohlí, prohlíží si jenom ženy. V tom Lisbeth cítila, jako by nějaká síla pootočila její hlavou. Oči jí padly na majestátní vstup do krásné velké budovy s mnoha symboly a ozdobami. Hrobka, řekla polohlasně. Co? zajímala se Gliss. Tamhle je královská hrobka. Jsou tam pochování všichni důležití členové královské rodiny. I originál Aismigona, odpověděla pohotově Lisbeth. Pořád se s tím jménem neumím zžít, řekla Gliss. Vždycky si říkám, o kom je řeč, a až pak mi to dojde. Je to zvláštní, že? Souhlasila Lesbet. Celou dobu někoho znáš pod nějakým jménem, nebo v případě kartáře spíš přes dívkou, a potom mu máš říkat nějak jinak. Jak jsi mu vlastně říkala předtím? No, neoslovuj ho. A když o něm mluvím, tak jako o muži, ve třetí osobě, zvedla Ramena Gliss. Když máš s někým dítě, tak o něm nemluvíš jako o nějakém kartáři. Je to tvůj kartář. Tak bys chtěla něco osobnějšího. Ale co? Zkoušela jsem různá jména, ale dopadlo to vždycky úplně hrozně. Teď máme šanci, řekla Desbet. Projdeme pod těmi sloupy okolo té budovy vpravo a vklouzneme dovnitř. Malá bude potřebovat najíst, souhlasila Glis. Nikdo tam nebyl? Ne, doslova hrobový klid, řekla Lisbeth a musela se zasmát svému vtipu. To mě děsí, ale co, nemáme na výběr. Nebyla zrovna spokojená Glis. Nenápadně se ztratili v davu a za několika obchodníky s potravinami, kořením a věcmi, o kterých vůbec dvě pozemšťanky netušily, k čemu jsou, se dostali až ke vchodu do hrobky. Vedle obrovských mohutných vrat se krčil malý vchod. Otevřený, nestřežený a mířící přímo dovnitř. Vstoupili. Ary nás jsem předtím vzal portálem. Netušila jsem, jak obrovské to tady je. Hlesla Lisbeth v údivu nad tím, kolik šlechticů, duchovních a dalších osobností měl v hrobce své místa. Je to dost morbidní, nevím. Hlesla Glis, která se doslova plížila za Lisbeth. Tady je hlavní sál, ukázala Lisbeth před sebe, když zahlédla zvedající se piedestál uprostřed velké síně, kde byly pochovaní bohové sedmého království. Je tady někde i bohyně Vidora? po které má naše malá jméno? Zajímala se Glis. Prý z jiného světa, takže tady není. Odpověděla Glis, která na sobě byla hrdá, že si takovou drobnost vzpomněla. Aha, hlesla Glis skoro až zklamaně. Tam na tom vyvýšeném místě jsou pochování bohové, je tam i Icemigon, ukázala Desbet. V tu chvíli se z temného stropu vynořila mohutná, obrovská tvář. Kdo vstupuje do mého domu? Zaduněl mocný hlas a zafoukal mocný vítr. Kdo vstupuje do domu boha Alkemida? Gly spadla na zadek a děsem se celá začala třást. Zakrývala vidoru, zakrývala si tvář, pištěla a křičela. Do toho se ozval smích dítěte. Malá Vidora se dívala na obrovskou tvář nad sebou a smála se, jako by viděla něco skutečně krásného a zábavného. Vítej v mé hrobce, zazněl mírný hlas z obrovských úst Alkemida. Dráhá sestro Vidoro. Ty nejsi jenom projekce? Zeptala se Lisbeth, která se sice trochu polekala, ale už věděla, že nehrozí nebezpečí. Jsem i nejsem, odpověděl. Jsem obraz spojený se spícím vědomím Alkemida. Je tomu tak proto, abych ochránil naše hrobky před ničiteli. Glis se sama začala smát. Zvedla se ze země s námahou, nohy se jí pořád třásly. Vidorko, podívej, to je tvůj bratr, mocný bůh Alchemidos a otec ducha tvého fyzického táty, řekla se smíchem. Je to tak dokonale absurdní. Můžeš nám pomoct? zeptala se hned Lisbeth. Tvůj syn Aismigon, tedy jeho duch v těle jiné živé bytosti, je tady. Zachránil tohle město před zničením a teď jej zajal Mekvipos. Vidora je tady z Glis, tedy matkou jejího převtělení, jak se zdá. No, už se zamotávám. Prostě Icemigon potřebuje pomoc. Tenhle svět potřebuje pomoc. Můžeš s tím něco udělat? Nemohu, odpověděl po chvíli Alchemidos. Jsem jenom projekce napojená na vědomí. A co by se stalo, kdyby sem skutečně někdo přišel a ničil? Skočila mu do řeči nedočkavá Lisbeth. Nezmohu víc než ten vítr. Odpověděla mírně obrovská tvář. Počkej, řekla Glis. A jak si poznal, že mé dítě je tvoje sestra Vidora? Nějakou moc mít musíš? Jsem jenom část spícího vědomí, řekl Alkemidos. V tom případě nám ale můžeš pomoct, řekla Lisbeth. Můžeš nám říct, kudy se bezpečně a neviděny dostaneme do korunního sálu. To vám samozřejmě říct mohu, řekla obrovská tvář. Za mou hrobkou je velký obrazec. ze zlatých symbolů. Stačí na straně zmáčknout symbol kíga a otevře se tajná cesta. Ta vás zavede až do hlavní části hradu několik pater pod korunní sál. Mám jedinou otázku, řekla Glis rozhodně. Jak poznám symbol Kiga? Běžte, ukážu ti to, mé dítě, řekl Alchemidas. Lisbeth je zavedla mezi hrobkami až ke zdi plné nádherných symbolů, převážně z lesklých kamenů a stříbro lesklých maleb. Symbol Kiga je ten po tvé levé ruce, mé dítě, řekl Bůh. Ano, ten připomínající strom se srdcem uprostřed. Můžu se ještě na něco zeptat? Zarazila se Gliz před otevřením tajných dveří. Jistě, dostala odpověď. Vyprávěl mi o tomto světě mnohokrát, začala Gliz. Mnohokrát jsem tu i byla v představách a fantazích. Kdo jsem byla? Kým jsem tady byla? Víš to? Pamatuji si, že není důležité, kým jsi byla. Ale kým můžeš být? Řekl Alkemidos vážně. Nyní si na cestě za záchranu své lásky a otce své dcery, kterou neseš na své hrodi. Jde být někým větším? Odpověz mi, řekla Glis pevně patřím do tohoto světa. Jak se zdá, patříš, řekl vážně. Tvá planeta je odtud nedozírně daleko. Kdokoliv na tomto světě je mocnější a žije déle. Přesto si tady a není nikoho mocnějšího než tebe. To nedává smysl, řekla Glis zklamaně. Jsi větší než oni, řekl jí a rozplynul se do tmy. Gliss se zhluboka nadechla. Vidora na její hrudi znovu pomalu usínala. Tma a náhle ticho ji vedly do říše snů. Lisbeth pozorovala Glis. Spatřila v její tváři někoho jiného než kdykoliv předtím. Viděla ženu, která je připravena učinit těžká a velká rozhodnutí. Nebyla tou naivní a zranitelnou tanečnící ze země. Kueltar z ní dělal někoho jiného a dělal to hodně rychle. Symbol stačilo jemně zatlačit a po tichém cvaknutí ve zdi se otevřel docela široký průchod. Byl otevřený nejspíše nějakými kouzly nebo bůh ví čím, protože skrze zdi prosvítalo matné světlo, které na zemi ani jedna nikdy neviděli. Nepocházelo z elektřiny, z ohně nebo třeba z moderních letkových pásků. Zdálo se, že světlo vyzařuje přímo z kamene. Chodba je vedla chvíli rovně. Jednou nabídla odbočku vlevo a následně je čekalo schodiště. Lisbet už se viděla, jak budou muset šlapat neskutečně vysoko a daleko, stovky a tisíce schodů. To by však neměly být v tajné cestě určené pro bohy tohoto světa. Schodiště se tiše dalo do pohybu. Glyz, se spící vidorou na hrudi, doprovázená Lisbet mířila vzhůru k hlavnímu sálu. Netušila, co může a co bude dělat, až na místo dorazí. Jenom věděla, že musí něco udělat navzdory nejistotě a obavám, které sváděly mohutný vnitřní souboj s odvahou a silou udělat správnou věc ve správný čas. Jsi to ty? Zeptala se s bázním hlasem nemociné. Otočil se k ní statný, tmavovlasý muž, s překvapením ve tváři. Tvůj hlas si budu pamatovat navždy, řekl a rozběhl se k ní. Objali tak pevně, že na chvíli skoro nemohla dýchat. Sama jej k sobě však křečovitě tiskla a nemohla se jeho fyzické přítomnosti nabažit. Kde se tady bereš? ptal si hned mekvipos. Po těch stovkách let. Přišla si s Icemigonem a s tím čarodějem. Ano i ne, řekla a znovu jej k sobě přitiskla, zatímco plakala štěstím. Našla jsem doma portál, ten mě zavedl sem a hned jsem tě našimi tajnými cestami šla hledat. Ari mi řekl, že jsi tady. Musela jsem za tebou. Ten čaroděj je tvůj spojenec? Zeptal se nejistě McVipos. Ano, jistě, řekla mne musiné pomohl zachránit Vidoru před hrozným prokletím a svrhl Kalida. Bohyni Vidoru? Zajímalo mě Kvipa. Ta je už stovky let pochovávána, ta je už stovky let v Zilmáreno. Kalida svrhl nějaký jiný mocný bůh, ne čaroděj. Co to vykládáš, lásko? Vidora je Aismigonova dcera. Dal jí jméno po ní. Co pak to nevíš? Ona tady není. Glis, jeho žena a matka jeho dcery. Zdým stělám nemusiné. Musí tu taky někde být. Nevím o nikom takovém, řekl McVipos, ale smigona i toho čaroděje máme ve svém držení. Ale proč je držíš? Zeptala se nemosiné, která pocítila jakýsi chlad od svého milého, na kterého se takovou dobu těšila. My se o město staráme už nějaký čas. On si přijde, jednou nám pomůže odvrátit nepřítele a bude si nárokovat trůn? A není to ani náš bůh, jen si převtělení a jestli vůbec to řekl rozhodně a tvrdě Mekvipos. Má moc a my jej budeme mít pod kontrolou. My? Zajímalo mne mosiné, která byla sice zamilovaná, ale pořád dost chytrá na to, aby věděla, co bude následovat. Já, hlesl Mekvipos. Já to tady teď vedu a držím lid sedmého království na nohou a při životě. Když mi do ruky přišla mocná zbraň, budu ji používat. Je to tvůj bůh, tvůj pán, Sám si mu sloužil, hlesla Mnemosiné. A ty sama si Pix našeptala, aby jej proklela. Ohradil se Mekvipos. Tak co mi tu dáváš kázání? Jak s ním můžeš být a přitom být jeho zrádce? Netušil jsem, že si prodejná bezpáteřní lhářka. Já to jsem neudělala, vykřikla Mnemosiné. Tak to nebylo. Nemůžu si vzpomenout, ale takhle to nebylo. Jistě, že ano, řekl zcela samozřejmě Mekvipos. Za tvou zradu svému pánovi tě Aismigonova matka, bohyně Matris, zbavila pozice dvorní znalkyně a poslali tě za ním na zemi, na ten maličký nanicovatý svět, ať si tam žiješ se svým nekonečně dlouhým životem, nebo zemřeš. Mnemosiné se zatočila hlava a omdlela. To jsme to tedy dovedli daleko řekl nespokojně Aismigon, když se Mnemosyné konečně probudila. Vězni ve světě, ze kterého pocházíme. Předpokládal jsem, že Ari udělal portál do našeho domu a že vám Lisbeth vše vypověděla. Proto mě docela překvapilo, že tady vidím jenom tebe. Bolí mě hlava, postěžovala si Mnemosyné, která mohla Aismigona vidět skrze průhled ve zdi. Byli oba v celé. nutno podotknout, docela luxusní, přesto pořád v celé. Kde je Glis s Vidorou? zeptala se jí přísně. To nevím, řekla mne když se narovnala, aby spolu mluvili s příjma. Museli z Lisbet odejít chvíli přede mnou, šli beze mě, nic mi neřekli. Asi k tomu měli důvod, řekl Aismigon přísně. Ty toho Mekvipo se znáš. Ptala se na něj Ariho. Kdo je to? Je to moje životní láska. Hlesla mne a rozplakala se. Milovali jsme se, než jsem se ocitla na zemi po událostech se skutečným princem Aismigonem nebyla se za mnou vyslána proto, abys mi pomáhala. Ani si neměla být indicie pro mou cestu zpět. Ne, tehdy takhle schovývavý k mému předchůdci nikdo nebyl, řekl Aismigon a nespustil z mnemosiné oči. Ty s na zemi šla za trest. Co si tehdy provedla? Strašně mě bolí hlava, křikla mnemosiné a zhroutila se na zem. Vzpomínáš si, řekl ice Mignon. Vidím ti na očích, že vidíš historii, jaká skutečně byla. Pověz mi to ty, nechci to slyšet od nikoho jiného. Budeš mě nenávidět, hlasla Mnemosiné. Mluv, řekl Ice-Migon, hned. Já jsem přišla za Pix. Snažila se říct srozumitelně mezi vzlikem Mnemosiné aby tě proklela a dokonce jsem jí poradila, jak tě má proklít. To vím, řekl Aismigon. Viděl jsem to od chvíle, kdy jsem tě našel na zemi. Cože? Vyskočila na nohy Nemusine, aby se mu podívala do očí. Jak jsi to věděl? Viděl jsem stovky tisíc příběhů, řekl. To, co si udělala, nebylo poprvé ani naposledy, kdy někdo dostal pokání stejného zrna, které dopřál druhému. Domyslel jsem si to. Kdo jsi? Že jsi se mnou mohl ty roky být? Křikla na něj a udeřila rukou do zdi. Kdo jsi? Ten, kdo ti dávno odpustil, řekl po chvíli Aismigon. To, co jsem udělala, je neodpustitelné. Je to smrtelné provinění. Na věky věků, křičela. Nemohl jsi nikdy dopustit takovou zradu, takovou hrůzu. Co si musel prožít? Aismigon přikývl. Viděl všechny ty strašné životy. Všechnu bolest a smrt v jediném záblesku minulosti. Musel se zhluboko nadechnout a vydechnout, aby zůstal klidný. Proč nebo spíš jak? Ptala jsem nemociné. Ani nevím, jak jsem... Jak se tě na to mám zeptat? Jak jsi mi to dokázal odpustit? Protože se zposterala o glis a pomohla přivést naši dceru na svět. Zeptal se Icemigon a hned si odpověděl. Ne. Moje odpuštění přišlo dávno předtím. Pochopil jsem, že buď budu nenávidět vše okolo sebe a hledat vidníky, což mě dluhu stejně nezbaví, nebo najdu cestu, která mě dostane za to, za to všechno. A protože jsem se rodil pořád znovu a znovu, ta druhá alternativa mi přišla vhodnější. Bylo to tak někdy ve 13. století, když jsem byl templářský rytíř a našel jsem poslední ze svých 72 karet. Dokázal jsem získat nástroj, dokázal jsem získat prostředek k tomu, abych našel cestu ven. A i přes mé záchvaty vsteku a marnosti jsem nikoho nevinil. To je hodně dávno. Podivila jsem nemociné. V tom domě u lesa žiju už až od konce druhé světové války. Já jsem tě znal už od dob Cyrila a Metoděje, kteří přinesli na Velkou Moravu své nechtěné písmo a znalosti tehdy si s nimi putovala Evropou. Pořád jsem tě měl na očích a sledoval jsem tě. A přitom umírání, přitom umíral a rodil se znovu a znovu. Moje první cesta, které jsem byl schopen v průměr mezi 6. až 8. rokem, byla za kartami. Kde jsem je schoval minule a najít, kde se pohybuješ ty. Věděl jsem, že jsi jedním z klíčů a odpověď na můj dluh. A Melanox? Zeptala jsem nemusiné. Ten přišel kdy? Byl tam od začátku, odpověděl Ismigon. To on mi ukazoval, kde najdu karty do svého balíčku, abych pro něj mohl pracovat. Sliboval mi odpovědi, sliboval mi poznání, pochopení a všechny ty keci okolo. Už víme, že ty karty ti dával, aby pomohl Stínovi vytvořit tvou kopii, ale proč zrovna karty? Zeptala se zcela fascinovaná mnemosiné, která se nikdy na jeho historii neptala. Přišlo mu to Přišlo mu to jako tak podřadný a slabý nástroj, že bych jej s ním neměl být nikdy schopen ohrozit. A přesto jsem měl pocit, že mám v ruce něco, s čím bych to všechno mohl rozlousknout, Řekla Aismigon. Já jsem ti způsobila tolik bolesti a utrpení, tolik vzteku a všech nejhorších emocí a pocitů, řekla tišem nemosiné. Zasloužím si trest za své ego, za svou touhu po pomstě. Trestem ti bylo těch 1500 let na zemi, Řekla Aismigon. Nebo ne? Žila jsem dlouho předtím, řekla zamyšleně. Věděla jsem, jak přežít, jak v pomývém světě nebýt vidět a hledat své odpovědi. Když jsem však stovku let nenašla nic, nechala jsem hledání být. Prostě jsem žila dál a skoro zapomněla, že to bylo někdy nějak jinak. Ty jsi musel umírat a žít v trýzni. Musíš mě odsoudit. Soudcem si budeš muset být ty sama, řekl Aismigon Ode mě se posledního slova nedočkáš. Já své odpovědi našel. Za vysokou cenu. Nejvyšší ve vesmíru. Ale našel. Mnemosyné zakroutila hlavou na znamení nesouhlasu a odvrátila zrak ke zdi. Teď musíme vyřešit, jak zachránit Glis s Vidorou a Lisbeth, Řekl rozhodně Ismigon. Jestli totiž udělá glis to, co minule, že nese do hrozné katastrofy. A jestli se jí něco stane, tak celé sedmé království, zcela jistě spálným vstekem a želem na prach. Co asi tak v žaláři chceš dělat? Hlesalam nemosy ne. Karty mi nechali, řekl Ismigon a začala soustředěně míchat balíček. Pojízdná schodiště vedla dvě ženy a dítě vzhůru skrze matně ozářené chodby bez jakékoliv výzdoby. Za chvíli tam musíme být, poznamenal Glis. Když si v hlavě přehraju tu cestu, kterou jsme už se schodiště urazili, musíme být blízko, cítím to. Jo, to asi jo, hlesla Lisbeth, která si nechtěla připustit nervozitu z faktu, že neví, co budou dělat, až tam dorazí. Chtělo by to nějaký plán. Já na plány nejsem, hlesla Glis. Napadlo tě něco? Ani s celým taktickým týmem by to nebylo možné po způsobu, který jsem se naučila u policie. Zakroutila hlavou Lisbeth, když je schodiště dovedlo do poslední zatáčky, na jejímž konci byl na nakreslený obrys dveří. Jsou tam kouzelníci, bojovníci střelici takovými podivnými loky a spousta dalších, kteří nás budou chtít chytit. Jediná šance je zůstat neviditelné. V tom se Vidora, která se viditelně moc dobře vyspala na hrudi své matky, probudila. Zamžourala očima v matném světle. Podívala se na Lisbet a něco si začala broukat. Lásko moje, klidně si nám mohla povídat něco celou dobu na těch schodech. Jsme tady už hodně dlouho a spát si mohla teď. Snažila se říct Mila Glis, ale z hlasu jí bylo cítit zoufalství a strach. Celou dobu je tady klidná. Bude to v pořádku. Řekla Lisbet naprázno, i přestože sama cítila strach a nervozitu. Aby situace vygradovala ještě víc, ozvala se dutá rána a obě ženy předstírali, přísahali, že cítili, jak se pod jejich nohama zatřásla zem. Co to bylo? Vypískla Glis, chránící oběma rukama vidoru na své hrudi. Musí to být další útok, došla Lisbeth. To je naše šance, teď bude zmatek. Musíme toho využít. Rozběhla se vzhůru ke dveřím. Hledala stejný symbol, jako byl dole. Strom se srdcem našla na levé straně ve výšce očí, Stiskla jej a nenápadné dveře se před nimi otevřely. Vedli do chodby, kde nikdo nebyl. Vypadalo to tu opuštěně. V tom se ozvala hlasitá rána a kamenná podlaha pod nohama se opět otřásla. Lisbeth se ohledla poglis a tak tak ji zachytila před pádem na zem. Krásná žena s, dítě, s dítětem náručí by bez její pomoci spadla. V jejich očích se zračila strach a zoufalství. Lisbeth ji přitáhla k sobě a pohledla ji zpřímo do očí. Musíš to udělat pro Vidoru, musíš teď jít a dokázat to. Když ne ty, tak nikdo, řekla jí přísně. Jo, hlesla Glis a náhle jí projela vlna života. Jo, máš pravdu, jdeme! Vběhli do chodby, odkud oknem spatřili, co se děje venku. Skutečně se nad obzorem ještě kus od města vznášela obrovská plavidla, která na mírová vyjednávání zrovna nevypadala. Předvoj tvořili malé letouny, které schazovaly dunivé bomby a střílely po všem, co měli před sebou. Musíme být skoro u korunního sálu, řekla Desbet. Tenhle pohled je hodně podobný tomu, co jde vidět ze zhora. To je výška, hlesla Gliss. Ještě, že mi to tady nikdy nedělalo potíže, i když tohle je opravdu hodně. Je jasné, že i a na ho budou držet někde kousek od velitelů, řekla Lisbeth. Teď po ně určitě někam půjdou, aby je donutili chránit město před dalším útokem. Takže je pozdě? nebylo jasné, Glis. To nevím. Musíme být rychlé a zmocnit se jich dřív, řekla Lisbeth rozhodně, když je vedla chodbou ku předu ke schodišti. Otud viděli, že nahor vedou už jenom tři patra, zatímco dolů vidět nešlo. Pohled kryl mohutný piedestál s nějakou sochou. Lisbet je vedla po schodech vzhůru. Vidura se pohyb na matčině těle užívala a občas spokojeně vypískla. Klis měla na tváři radost, že si její milovaná dcera projevuje a zároveň měla obavu, aby je právě ona neprozradila v nejhorší možnou chvíli. Opatrovíš se schovali do boční chodby, která působila prázdně a nevyužívaně. Lisbeth chtěla zjistit, jaký je stav venku a vyhlédla z jednoho z oken. Obrana města se vzpamatovala a bylo jasné, že jejich cílem je zajistit hlavní palác s korunním sálem v klidu, takže střelci se snaží dělat vše proto, aby odradili malé letouny od útoků právě sem. Přeci jen jedna z stíhaček pronikla blízko a schodila duňovou bombu. Ozvala se rána a opět se pod nohama zatřásla kamenná podlaha. Vydora vypískal smíchy tak nahlas, že to až překvapilo, jak z malého tělička umí výjít tak hlasitý zvuk. Lisbet je hned zavedla bokem mimo schodiště. Vidora už byla opět o něco klidnější a s úsměvem se rozhlížel okolo sebe. Jdi sama, my tady zůstaneme a počkáme na vás, narvlhla Glis. Rozhodně ne, řekla Lisbet. Co když tě najdou? Neuděláš nic. Musíme zůstat spolu. Chodbou, kde sáli před chvílí prošlo několik párů bod. Lisbet vykoukla a zahledla, jak skupina ozbrojených mužů něco nebo někoho aktivně hledá. Jdeme tudy, Ukázala na druhou stranu, kudy se chtěla dostat z potenciální pasti, kterou mohla skupina hledačů snadno sklapnout. Objevili se na z druhé straně chodby, odkud viděli, že první skupina ozbrojených mužů odchází směrem po schodišti dolů. V tom se ozvala Vidora, kterou lechtali vlasy glis, když si upravovala pra praktický culík. Kroky na schodech se zastavily a někdo promluvil: Mizíme! Zavolala Lisbeth, chytila Glis za ruku a vedla je na druhou stranu od schodiště. Chodba je brzy ukryla, slyšela však za sebou kroky mužů, kteří jistě nech... zaslechli vydořen smích. Vstoupili do místnosti, odkud mohli spatřit celé město pod nimi. Ozvala se další rána a zatřásla se zem. Lisbet! vykřikla Glis. Než se stihla otočit, někdo ji pevně chytil. Nedokázala se v momentu překvapení vysmeknout. Silné paže ji stáhly ruce za záda. Navíc schytala ránu do žeber, takže na chvíli ztratila dech. Tady jsou! Zavolal statný muž před nimi. Mekvi měl pravdu. Přišle hledat Icemigonova přestěl převtělení a toho čaroděje. V místnosti stálo sedm mužů. Z toho dva drželi Lisbeth, sotva popadající dech a další dva drželi glis. Seberte jí to dítě! rozkázal velitel skupiny se sveřepým přísným výrazem ve tváři. Pak je vyhoďte z okna. Muži se jali nevybíravě sebrat vidoru z nosítka, které na sobě měla Glis. Ta se vzpouzila, takže dostala ránu do tváře, aby se sklidnila. Vykřikla bolestí. Lisbeth se snažila vymanit ze sevření a se vším stekem, který v ní vybuchoval jako řetězová reakce, jí pomoct. Namísto toho dostala další ránu do žeber, což znamenalo vyražený dech a mžitky před očima. Z toho ji však vytrhla Glis, která zakřičela tak silně, že její Věznitelé pustili, aby si zakryli proti vysokému pronikavému tónu uši. Další dva se na ní vrhli. Zakřičela znovu a z hrudí jí vyšla tlaková vlna, která další útočníky odhodila na zeď. Na to padla na kolena. Ve vší snaze uchránit Vidoru, na ní položila ruce, aby ji chránila před zhroucením na zem z absolutního vysílení. Lisbeth se vzkop chopila. Chtěla se znovu vysmeknout věznitelům a utíkat jí na pomoc. V tom se však zastavil čas. Nikdo a nic se nehýbalo. Lisbeth, ozval se hlas, který už tak dlouho neslyšela a přesto přesně věděla, kdo k ní promlouvá. Lyra, odpověděla ve své mysli. Teď je to kritické, řekla Lyra. Pokud teď Glyz nezachráníš, zemře. A to by byl velký problém v rovnováze. Kartář by to tady spálil na prach a Ary by nemohl naplnit svůj plán. Ty jeho plán znáš? zeptala se Lisbeth. Neznám, ale nějaký má a proto jste tady, odpověděla klidně Lira. Tady končí legrace. Musíš obě dvě zachránit. Ti muži dalece přesahují tvé možnosti a schopnosti, proto zasahuje rovnováha. Od teď, až do konce tvého života, má vše, na co sáhneš desetkrát větší sílu. Ve všech ohledech. Dobře, odpověděla překvapená Lisbeth. Konec řečí, zazněl hlas Liry. Vyřeš to tady. Hned. Čas se opět rozběhl ku předu. Lisbeth cítila, jak kámen Liry vysílá mocnou a silnou energii, kterou dokáže ovládnout. Jako by ji drželi děti, vysmekla se snadno dvěma statným chlapům. Byli hodně překvapeni, když schytali tak drtivou ránu pěstí, až jim praskala žebra. Hej! Křikla Lisbeth tak silně, že sebou pětice mužů před ní trhla ulekem. Končíte! Po cestě popadla na zemi ležící hůl jednoho z chlapů, když ji upustili po působení tlakové vlny, vycházející z glis. Rozehnala se jí po jednom a hned v zápětí po druhé. Působila jako nejmocnější zbraň, která ozbrojené muže srážila k zemi, jako by byly z papíru už zůstal jenom velitel, který se připravil na souboj. Lisbeth bez váhání zautočila holí. Muž se jí vyhnul, hned na to udeřil svým mečem. Lisbeth uskočila stranou. Hned zautočila pěstí, ale velitel před ranou uhnul. Lisbeth si ze země vykopnutím nohy podala meč jednoho ze zneškodněných chlapů. Cítila, jak energie kamene Liry, Liry opět zapůsobila – Měla pocit, že znovu drží v ruce kamenný meč a má moc jako s kamenem Jundary, který Ari vypůjčil při ochraně chrys před lovcem dětí slunce. Jediným švihnutím přetela meč velitele mekvopových mužů. Nedokážeš mě zabít, zasmál se. Jsi jenom žena, slabá žena. Nemusím, řekla Lisbeth pevně. Na to muži ušetřila ránu plochou stranou meče do hlavy, takovou rychlostí, že na to ani nestihl reagovat. Jeho tělo padlo k zemi v bezvědomí. Odložila meč a sklonila se nad glis. Stěžka dýchala, ale ona i Vidora vypadali v pořádku. Co se tady stalo? Ptala se malátně. Uklidila jsem, řekla Lisbeth. Teď tě musíme dopravit někam, kde budeš mít klid. Musíš odpočívat. Tady jsou! Křikl chlap od vchodu, kterým jsem před pár chvílemi vklouzli, když hledali bezpečí. Lisbeth se ani nehla. Sledovala očima Glis, zdají v pořádku. Vidora se jí plazila po hrudi a malýma ručičkama hledala tvář své unavené matky. Tihle kluci nedopadli moc dobře. Řekla Lisbeth, aniž by od Glis zvedla oči. Jestli chcete skončit stejně, stačí se přiblížit. Seberte jim to dítě, křikl jiný chlap ode dveří. Obě potom zabijete. Chtěl si to, řekla Lisbet. narovnala se a vytáhla z pozapasu meč. Máš to mít. Vrhla se na ní pětice vyzbrojených silných mužů. S nimi se už Lisbeth nepárala. Představa, že by někdo dovolil skutečně sebrat Vidoru k smrti znavené ženě z náručí a potom by ji na místě zabil, jí dala ještě větší sílu a moc. Stačilo pár nebývalé rychlých pohybů, švihu a úderů krátkým mečem, aby nikdo z McVipových mužů už nebyl hrozbou. Jsme v korunním sále. Zaslechla hlas Ariho ve své mysli. Musíš být někde blízko. Pospěš si sem! Lisbeth by mu ráda odpověděla, že je tady s Glis a Vidorou a že je musí odnést na svých zádech, ale protože ji Ari neumožnil s ní takto komunikovat, neměla jinou možnost, než obě vzít do náruče a utíkat ke schodišti za Arim, který bude potřeba, který bude společně s Eismigo na místě nutně potřebovat. Vyběhla na chodbu, odkud sem vstoupili. Zamířila rovně a hned doleva, kudy vedlo schodiště nahoru. Měla pocit, že Glis s Vidorou v její náručí jsou tak lehké, jako by nesla polštář. Pol Nevážili pro ní skoro nic. Máš v ruce něco, co můžeš hodit a někoho tím zabít, zeptal se Ari vážně. Za pět vteřin to vší silou hoď před sebe. To mi nedáváš moc času, pomyslela se Lisbeth, když rychle, ale jemně položila glis i s malou na zem. Rozpřáhla se krátkým mečem a vší silou, která v ní byla obrovská, jej mrštěla před sebe. V tu chvíli se před ní objevil portál, ve kterém zahledla tvář vážného Mekvipa rychlostí blesku a s ohromnou trtivou silou je zasáhl vymrštěný meč do hrudi a srazil k zemi. Výborně, řekl Ari, teď tím druhým portálem projdi a nějak vyřeš ty kouzelníky. Samé lepší, postěžovala se Lisbeth vráži. Opatrně zvedla ze země Glis s Vidorou, které se začínala smát po tom, co viděla Lisbeth vrhat meč někam proti zdi. Vyběhla s, nimi obě, do, vyběhla s nimi oběma do korunního sálu. Zruš ty kouzelníky, zazněl hlas naštvaného Aryho v její hlavě. Icemigon to dlouho nezvládne. Glis je skoro v komatu, křikla na něj. Musím se o ní postarat. Já si je vezmu k sobě, přibíhala k němu nemocné. Ty ne, křikla Lisbeth, až se bělovlasá žena vylekala. Já sama. Pokračoval dál v rázné chůzi směrem ke dvěma mužům, kteří místo, aby mohli chránit město, museli své schopnosti využít k obraně proti svým věznitelům. Mekvipos je mrtev, křikl vsteky bez sebe slábnoucí Ice -Migon. Buď jděte bránit město, nebo hradby, anebo se straťte. Lisbeth v tu chvíli kopla do jednoho z mohutných stolů, jako by byl kopací míč. Deska stolu se vymrštěla směrem ke dvěma ozbrojencům, kteří ohrožovali Ariho. Smetla je tím k zemi. Kde se to v tobě bere? Ptal se zaražený Ice Migon. Lyra, řekl Ari spokojeně. Dala jí část své moci. To nám teď dost pomůže. Dej ke mně, ochráním je, řekl Icemigon. Potom nám zajistí soukromí, jinak to dlouho nevydržíme. Ty obrovské lodě už jsou skoro tady. Pořád odtud můžeme zmizet, nabídla Lisbeth. Nebo přivést třeba Erwolfa a Siberna. Není čas, zhodnotil situaci Ari. Intuit by nám řekl, kolik ho tak asi máme. Dodal Ismigon a musel se zasmát. Lisbiet se rozběhla korunním sálem pro jeden z těch podivných luků, upevněné na železné rukavici, v níž uměli místní bojovníci střílet. Jak se to asi používá? Pomyslela si, když ji rychle nasadila na ruku. Nad to se ozvala ohlušující rána. Podařilo se jisté věci vystřelit a způsobila tím ránu, jako by hodila granát. Tak jo, řekla vážně, vypadněte. Tohle nemáte šanci přežít pro jistotu vystřelila ještě jednou, čímž doslova odrovnala zbytky odvahy a chuti bojovat u všech zúčastněných mužů a kouzelníků. Icemigon brzy odpadne, zazněl hlas Ariho. Jakmile začnou padat první bomby, zničí ho to. Ta věc, co máš na ruce, je docela silná, ale proti tomuhle nic nezmůže. Co budeme dělat? zeptala se na hlas Lisbeth. Donutíme místní božstva povstat z hrobu, řekl Ari vážně, když vyvolal portál do hrobky Ismigonovi božské rodiny. Icemigon padl na kolena nad Glis s Vidorou. Neměl už vůbec žádnou sílu. Město bylo zcela bez jakékoliv použitelné ochrany před tím, co přicházelo. Glis se snažila posadit, ale měla velice málo síly. Lisbeth jí hned přiskočila na pomoc. Ty jsi mi poslal loutkovou panenku, řekla tiše Icemigonovi. Ano, řekl. Došla si pozoru hodně daleko. Vedla si skvěle. Nic z toho není tvoje vina. Kdo vstupuje do mého domu? Zaduněl mocný hlas a zafoukal mocný vítr. Kdo vstupuje do domu boha Alkemida? Tvůj dům brzy zhoří, hlesla Glys. Tvůj syn a jeho rodina zůstanou pod ruinami tvého města. Vydora se znovu začala zmát pohledu na mocnou tvář Alkemida, vykreslenou nad nimi z oblaků mlhy. Jsem jenom kouzlo, nic nezmohu, řekla tvář. Jsem napojen na podvědomí boha Alkemida, ale s tím, vám nijak nepomohu. Glis? Obrátil se na ně Ary, aby upoutal její pozornost. Chytej! Podívala se na něj s vypětím sil. Její reflexí však donutili nech nenechat se zasáhnout lesklým předmětem, který na ní padal od někud z temnot nad ní. Co to je? zeptala se unaveně, když jí do ruky dopadl kulatý, těžký kámen. V očích jí zasvítila. Podívala se na Ismigona, na Vidoru a nakonec na Aryho z Lisbeth. Ve mně je nějaký hlas, řekla a vyskočila na nohy, jako by jí projel blesk. Je moc milý, ale je ve mně sakra cizí ženský hlas. Co ti říká, zeptala se Ary. Něco o moci a síle a vládnutí, zmateně koktala Glis. Ty jsi jí dal, chtěl položit otázku Aismigon, ve kterém narůstal vztek. Ano, řekl Ari vážně. Orb tvé matky matris. Co mám dělat, nechápala Glis. Právě máš veškerou moc bohyně Matriz, která tomuto světu vládla po boku Alkemida desítky tisíc let, řekla Ary. Nech se vést, bude vědět, co je teď potřeba udělat. Vyvolal portál, který vedl do korunního sálu. Z něhož byly vidět obrovské lodě nesoucí zkázu, jako, jak jsou nebezpečně blízko městu. Já, znovu promluvila Glis, když s Vidorou v nosítku na své hrodi procházela portálem, já už vím, co mám dělat. Postavila se na kraj terasy s výhledem na celý kultár. Pravou ruku položila na svou hruď přes malé tělo své dcery. Levou ruku natáhla před sebe. Zvedl se prudký vítr, který rozfoukal vlasy do všech stran. Stála však nehnutě do chvíle, než levou ruku sevřela v pěst a otočila ji proti směru hodinových ručiček. Neměli bychom jí nějak pomoct? zeptala se Lisbeth. Okamžitě hledající zda se do prostoru nevrací ozbrojení muži. Rozhodně ne, řekl Aismigon, který se sotva držel na nohou pod náporem prvních výbuchů z gigantických lodí, spouštějících bomby na jeho štít nad městem. Matris jí říká přesně, co má dělat. Za tohle ti, Ari, poděkuješ, skočil mu do řeči lásten rozhodně. Ve městě se na čtyřech místech objevily fialové zářící symboly. Byly obrovské, mohly měřit 100, možná 200 metrů, Dva se zvedali z ulic u hradeb, jeden od hrobky a jeden od základů nejvyšší budovy s korunním sálem na vrcholu. To jsou všechno symboly moci sedmého království. hlesla nemusiné, která se odvážila vstoupit z úkrytu za sloupovým. V ochranném plášti, který se snažila ze všech sil držet, se začaly objevovat trhliny. Skrze ně dopadaly na město výbušiny trhající stavby na kusy. Gly s pravou rukou uvolnila ze své hrudi. Natáhla ji k levé ruce, a spojila je dlaněmi k sobě. Symboly na obloze se mrknutím oka spojili v jeden. Zasářili jasným oslepujícím světlem. Lisbeth v tu chvíli napadlo, že odtud možná Icemigon má tu zálibu v záblescích prudkého světla. Glis se ve chvíli spojení symbolů narovnala a vytáhla se na špičky. Ladným pohybem profesionální scénické tanečnice rozhýbala své pružné štíhlé tělo. Symbol na obloze začal vyzařovat jasné světlo do všech stran – zatímco Glis stancovala na terase s výhledem na počínající skázu města Queltar. Už nebylo pouhým okem možné sledovat symbol zalitý světlem, když vzletl do oblak nad rozpadající se štít Icemigona. Svým výstupem symbol prošel jednou z největších útočných lodí, kterou okamžitě roztrhal obrovský výbuch. Symbol se začal točit. Paprsky, které z něj vycházely, bylo ji jako nejostřejší meče. Těly do zničujících lodí nepřátel, jako by procházely mlhou, Jedna za druhou se snažily lodě stáhnout zpět. Glis však přidávala nerychlosti a obratnosti svého tance. S tím se zrychloval i pohyb symbolu se, se světelnými meči, šlehající daleko za horizont. Jedna za druhou se rozpadaly lodě nepřátel. Některé vybuchovaly, některé zachvátil plamen, jiné se řítily k zemi. Glis ve vteřině dokončila svůj tanec. Symbol na nebi na místo mečů roztáhl obrovský pláž nad městem, takže padající trosky lodí se od něj odrážely, padaly mimo hradby na planiny okolo královského města. V tom Ari pomalým krokem vystoupil na terasu za ní a mocným hlasem, který se rozlehl celým městem, zavolal. Pohleďte, tady stojí královna Glis, z požehnání vaší milované bohyně Matris. Královna? Zalapala podecho Lisbet. Ano, řekl Aismigon temně. Královna Glis. Teď musíme udělat spoustu věcí dobře, řekl ale Elizabeth tak, že jej mohla slyšet jenom ona. Za žádnou cenu neodchází od Glis a Vidory. Zatím k ní nepouštějí ani mnemosiné. Kývla na souhlas, protože věděla, že jí periferně sleduje a na její reakci čeká. Tohle nebude jako v pohádce, řekl Ismigon vážně. Vpadli jsme sem. Zachránili před záhubou, ale nepřijdou nikoho z nás, Nepřijmou nikoho z nás jako své vládce. Sám dobře víš, že přijmou, řekl Ari vážně. Spasitel je nejulíbenější panovník a pokud vím, tak tvá matka Matris se těšila velké oblibě a lásce svého lidu. Ari, ty pořád musíš něco překročovat, křikla Ismigon. Leží tady pod stolem mrtvý Mekvipos. Dával těm lidem dost dlouho naději a bezpečí. Oni jej vnímali dobře a teď jim musíš říct, že je mrtvý jaké hry tohle všechno vypustí do ulic. Města a čím vším budeme muset, s čím vším budeme muset počítat a pracovat. Nástroje a čas máš, řekl Ari. Chceš sedět v domku u lesa, nebo být ponečně, konečně tím, kým si v sobě nesl všechny ty životy na zemi. Slyšel si volání, tak pracuj. Na to, že jsi byl jen obyčejný čaroděj, řekl nespokojeně Aismigon. Tady už ani to ne, tak si mazaný lišák a pořád musí být po tvém. Ari nereagoval. Icemigon po rychlé debatě přiběhl za Glis, která už pomalu stahovala svůj štít z nebes nad městem, odkud už zmizely poslední trosky rozpadající se lodí nepřátel. Ten hlas ve mně říkal neskutečné věci, řekla mu, když jej společně s Vidorou na hrudi objala. Já vím, řekl jí tiše a něžně. Znám ty hlasy až moc dobře. Matris mi předala svou moc, abych přinesla soucit a bezpečí. Jsem všude okolo nás, dodala a rozplakala se. Já jsem Glis, chudá a hloupá holka ze země. Jak má být královna nějakého světa, který teď to nechej plavat, řekl jí Aismigon. Teď si pojď odpočinout. Vezmu si Vidoru, aby měla chvilku klid. Určitě potřebuje převlézt a přebalit. Máš někde věci? V tom zmatku se mi asi někde ztratila, hlesla. Určitě tady budou nějaké věci pro děti, řekli jí mírně. Něco najdeme. Co se teď bude dít? Ptala se plačící Glis. Všechno bude dobré, dej tomu čas. Řekl jí, když k ním přišla Lisbeth, aby plnila zadání Ariho, že se nemá od Glis ani hnout. Všimla si jen, že Ari pomocí portálu někam přenáší rozbité věci a mrtvé bojovníky, včetně Mekvipose. Určitě měl celou dobu jasný plán, který to všechno vyřeší. Ona se teď bude věnovat Glis. Icemigona, řekl Ary, teď spolu vystupte na terasu a ukažte se městu. Je nejvyšší čas. Teď ne, procedil přísně mezi zuby Icemigon. Takže nikomu nebude divné, že jste zachránili svět a teď se nikam schováte? Zeptal se Ary. Ukaž, že je konec a je to velké vítězství. Ten tvůj tlak, zlobil se dal Icemigon. Ne tlak řekl Ari pevně. Chytrost a zkušenost s masou lidí. Teď je čas získat si přízeň a budoucí odpuštění některých ne úplně ideálních kroků. Já vím, hlesla Aismigon. Jen jsem to chtěl udělat sám, bez tvých rad. Prosím, řekl Ari a ukázal rukou na terasu. Aismigon, sklidnější glis a vidorou ve své náručí, vystoupili na terasu. Dopadalo na ně slunce, které kolem nich vytvořilo jasnou auru. O to se postaral Ari, protože nad městem byl kouř a prach ze zničených lodí nepřátel. Takže portálem dal sluci, slunci jediné místo, kam mohlo v celém městě dopadnout. Lidé svobodného sedmého království, pronesl zvučně Ismigon. Zde stojí vaše královna Glis. Z moci svěřené samotnou matris zachránila každou živou duši v našem světě a stala se z vůle bohu tohoto světa královnou. Přinese vám bezpečí, dobrotu a soucit. To říkám já, Aismigon, nositel duše syna vládnoucích bohů tohoto našeho světa. Budíš vám také známo, že od nynějška máte také svou princeznu jménem Vidora, podle jedné z našich mocných bohyň, a tím je i ona následnicí trůnu sedmého království. Miliony lidí v ulicích propukly asot, potlesk a nesnesitelně hlasitý ryk a povyk. Aismigon zvedl ruku, aby je na chvíli utěšil. Musel říct i nepříjemné věci, které se lidem líbit nebudou, ale chtěl si zachovat upřímnost a rovnost od prvního okamžiku. Muži, kteří stáli za dobrotou tohoto světa, spustila glis, aniž by se stihla i nadechnout, se v ohrožení světa snažili všemožnými cestami zajistit vaše bezpečí a životy. Při své zoufalé snaze chránit vás, ohrozili život můj a vaší princezny. Bohyně Matris však dokázala zasáhnout včas. A i na zaujalo, jak mistrně volila Glis slova, takže řekla pravdu a přitom se nikdo nemohl cítit vinen, zahanben nebo znevážen. Přitom řekla dostatek, aby bylo jasno, jak se věci mají. Od dnešního dne jsem zde pro vás, řekla Glis, aby zakončila svůj pro proslov na dobrou notu. Pochováme padlé, uzdravíme raněné a opravíme naše město zajistíme bezpečí všem našim světům a budeme se těšit prosperitě a bezpečí. Jako bych slyšel mluvit matku, uvědomil se Aismigon. Ta slova, ta jistota, ten klid. Lid jásal, radoval se, tleskal a volal jména svých nových panovníků a bohů, kteří jim pomohli. Ari vyvolal portál. Aismigon se na něj podíval a zakroutil hlavou. Co s těmi, kdo nás měli zabít a někam utekli, ptal se. Kdo byli ti nepřátelé a kdy se vrátí? Co s lidem, který čechá vedení a obnovu světa? S tím nám už nepomůžeš. Teď jste bohové, řekl Ari a usmál se. Vy pomoc nepotřebujete. Vy jste ta pomoc. A Ismigon z něj nespustil svůj pohled. Ari své svítící žluté oči odvrátil a prošel portálem následovaný glis. Elizabeth. Počkej, vážně, proč jim nepomůžeme? Ptala se Lisbeth, když se objevili v malém domku na konci světa. Co jiného máme na práci? Zahrada čeká, řekl Ari. Měli bychom se podívat na kompost, jestli už bude připravený na hnojení. O čem to mluvíš? Vyrazila ze sebe, překvapená Lisbeth. Teď si z dvou lidí a jejich dcery udělal bohy v obrovském světě a vrhli je tak do absolutní nejistoty. Nechal si rozbitý vztah mezi Mnemosine a Glis, ze které si udělal královnu, na což vůbec není připravená a já... Už dost, řekl Ari. Právě skočili z pozice lidí na pozici bohů ve vesmírné hierarchii, což je čtvrtá nejvyšší úroveň a spadají rovnou pod Stvořitele. A jediný, kdo jim může přenést zprávy a velet jsou původní síly vesmíru, velmožové a archandělé. Tím se výčet těch, kdo nad nimi mohou mít moc, z nekonečného seznamu stvrkl na několik stovek. V celém vesmíru oni se postarají. To zní hrozně učeně a moc to nechápu odbyla ho Lisbeth. Oni neumí být bohové, chápeš to? Kde jsi vzala tu velkou sílu? Ha? Zeptal se Ari. Musela si s ní dlouho učit zacházet? Potřebovala jsi přečíst návod a sledovat videa na YouTube, aby zvěděla, co máš dělat? Ne, ale tohle je jiné, chtěla prosadit svou Lisbeth. Není, řekl Ari. Já jsem dokázal být bohem na pár chvil, abych skrotil Kalida. Nemusel jsem se učit nic. Prostě jsem věděl, co mám dělat. Glis s Ice Migonem to vědí taky. Navíc mají v To je takový jejich manuál a YouTube v jednom. To nemá cenu s tebou cokoliv řešit, prostě nemá cenu. Rezignovala Lisbeth a svezla se na pohovku. Má, řekl Ari. Jenom musíš přijít na to, co je skutečně důležité. Pro boha, zvedla oči v sloubu Lisbeth. Trefné, zasmál se Ari. Právě si dva pomohla stvořit. To nemůže říct jenom tak někdo. Mám docela hlad, co ty? Udělám nám omeletu, řekla Lisbet a zvedla se z pohovky. Ze dvou nebo ze tří vajec? Dneska ze tří, odpověděl Ari Tiše. To jsem zvědavá, co za akci nás čeká příště. Řekla si jenom tak pro sebe, Lisbet, chystající večeři. Kdybys tak měla tušení, poznamenal Ari tak tiše, že její Lisbet nemohla slyšet. Kdybys tak jenom měla tušení. To je konec šesté série Ariho Lástena s názvem Královna. Moc mě zajímá, napište mi do komentářů. Klidně napište ten nejdelší komentář, který jste kdy napsali jak se vám tahle série líbila, co se vám líbilo nejvíc, co vám utkvilo v mysli, co vás zaujalo, co vás pobavilo, co vás zarazilo, co vás překvapilo, co vás šokovalo. Všechny vaše emoce, vaše pocity a dojmy hned teď sdílejte dolů do komentářů. Moc rád je čtu a je pro mě důležité vědět, jak vy to celé vnímáte, jak to na vás působí. Protože já jako autor, jako spisovatel jsem tohle napsal před přibližně rokem, možná díl a doteď jsem čekal, než to vyjde na YouTube a teď čekám, až vy jako čtenáři, pro které jsem to tvořil, pro nás, pro všechny, pro které jsem tvořil pokračování Ariho Lásena, jak na vás to působí, jak vy to vnímáte. Jak vnímáte příběh třeba Mnemosine a Kartáře, těch 15 let na zemi, to jak ho zradila. Co to bylo pro vás moment? Co to od vás vyvolalo? Jak se vám líbil moment, kdy Glis stala bohyní? Nebo kdy Lisbeth přijala obrovskou moc od Lyry, aby je zachránila s Vidorou? tohle všechno mě zajímá. A možná jste si všimli něco jiného, možná vám došlo něco jiného, možná vám to rezonovalo něco jiného. A já budu moc rád, když dáte do komentářů a společně se o tom můžeme v těch komentářích spolu pobavit. Jak už jsem říkal jednou, a tahle knížka bude i v tištěné podobě celý Ari ten všech 10 sérií, včetně, a, včetně archetypů, Metode se sérií ve dvou velkých tlustých knihách. Pokud už je to možné si ji koupit, tak odkazy dole pod videem. Pokud ještě ne, tak vyčkejte, dám vám brzy vědět, že to tak je. Do té doby si však můžete koupit. Třeba tištěného kartáře, pokud jste tak ještě neučinili, a užít si tak originální původní příběh kartáře, který ještě nebyl Bohem, který ještě nebyl tak daleko, jak je dnes, který ještě nebyl otcem, který ještě uh, sotva poznal glis. Takže to udělat můžete, odkazy dole pod videem. Hurá na to! Tak, já se těším na pokračování Aryho. Měli jsme šestou sérii, čeká nás ještě sedma, osma a devátá. A já vám můžu říct, že do Kveltaru se budeme hodně vracet. V podstatě se to nestane takovým naším novým domovským světem, ale ještě nějaký čas to potrvá, než se do toho dostaneme. To je takový malý útržek, takový malý úlomek budoucnosti, která přijde. Příště nás čeká ještě docela dost země, čeká nás hodně akce a čekají nás postavy, které znáte z jiných mých příběhů a dostanou hodně prostoru se projevit. Takže Čeká nás toho spoustu, já se na to moc těším. Vy lajkujte, protože to je fakt strašně důležitý. Komentujte, moc to pomáhá mému kanálu růst, aby se mi dozvědělo co nejvíc lidí. A pokud vás Ari Lás ten baví, tak najděte první, úplně první díl a sdílejte to na sociálních sítích a dejte všem vědět, že fakt má smysl se prokousat těma hodinama a hodinama mého příšerného čtení, že ten příběh za to fakt stojí. Mějte se skvěle a těším se na vás zase příště. Ahoj.